Možná se ptáte, co tady s Jirkou děláme, když je pátek, státní svátek. Ale my díky síle internetu a všem časovým paradoxům to natáčíme už ve čtvrtek. A máme pro vás novinkový souhrn tak, abyste o něj nepřišli v ten obvyklý den. A ačkoliv to asi nebude tak super výživný, jako to bylo ve středu, pro nás včera, pro vás předevčírem, nebo kdykoliv jindy se na to koukáte, tak i tak je to hodně zajímavý. Jdeme na to. Prvním tématu se budeme věnovat Epic Games Store, Steamu, souboji těchto distribučních digitálních platform a samozřejmě obecně exkluzivitám a těm problémům, který se v souvislosti s tímhletím tématem teďka hodně skloňují. Na konto Epicu, souboji digitální distribuční kanálu a jeho obchodu se vyjadřovali vývojáři taky na akci Game Lab 2019 ve španělské Barceloně. Už jsme se tady konec konců o této akci bavili a dokonce hned několikrát. No a v rámci této akce se pořádal taky speciální panel, na němž vystupovalo hned několik různých převážně nezávislých vývářů, autorů, zástupců jednotlivých studií a ty glosovali a na místě předváděli nebo demonstrovali svý názory na Epic Games Store, na marže, který si Steam bere, nebo obecně jiný i distribuční platformy, protože se to netýká jenom Steamu pochopitelně, ale třeba ten 30% podíl je vlastní i Sony, Microsoftu nebo ku příkladu Apple. No a my si teďka probereme z toho takový výtah. My jsme totiž tomu tématu věnovali skutečně obsáhlý článek na webu, který původně měl být takovou rychlou novinkou, jak už to tak bývá, následně nám přetek mnohem větší téma, protože shodou okolností se na to konto vyjadřovali i další výváři nejen při příležitosti této konference a to všechno si připomenu. Já to zkusím vzít tak nějak telegraficky, aby jsme se skutečně dotkli co nejvíc těch témat. Tím hlavním mluvčím na tom pódiu, respektive člověkem s nejvýraznějšími názory, který zaujali internet, hráče, ale i další kolegy, byl bývalý šéf společnosti Paradox, který momentálně pořád je ve správní radě, je to jeden z nejvýš postavených představitelů Paradoxu Interactive, kterým je Frederik Wester. A ten podle něj nabízí Epic Games Store v tuhle chvíli mnohem rozumnější alternativu ke způsobu, kterým se musí vývojáři dělit o příjmy se Steamem. A tím právě narážel na to pravidlo 70-30, zatímco v případě Epicu jde 88% z toho příjmu rovnou vývojářům. Jasně. Prostě ten podíl pro digitální distribuční kanál je v tomto případě menší. No a on tam měl několik různých citací nebo takových jako bonmotů, který myslím není potřeba ani příliš ohýbat a je lepší si je říct tak, jak prostě na místě zazněli. Říká ku příkladu, myslím, že dělit se o tržby v poměru 70-30 je nehoráznost. Použil přímo tenhle ten termín právě v narážce na Steam, ale zdůrazňuju, on posléze pak na Twitteru to korigoval v tom smyslu, že nemluvil výhradně jenom o Steamu, že ty jeho prohlášení se skutečně týkají i těch dalších platform, například konzolových. Jasně, nebo třeba Apple, že a tak dále. Ano, samozřejmě, store. Určitě. Další jeho citát výrazný. Držitelé platform si berou až moc peněz. A prohlásil to s tím, že vyzval všechny přítomní novináře, aby ho úplně klidně citovali a aby tenhle ten jeho výrok se na internetu objevil a mluvilo se o něm, což se pochopitelně samozřejmě stalo, jak se dalo očekávat. Je to zajímavý i z toho důvodu, že Paradox je paradoxně na Steamu dost závislý, protože on vydává převážně PCčkový záležitosti v drtivý většině a navíc jsou to takový ty grand strategie, náročný, hardkorový strategie, který hodně míří na uživatele Steamu. Co se týče Epicu, tak tam má zatím relativně minimální zastoupení, protože třeba Bloodlines 2 jsou tam k předobjednání, ale to neznamená, že by to byl exkluzivní titul, protože Paradox se už v minulosti nechal slyšet, že on sám nechce jít tou cestou exkluzivních titulů, ačkoliv k ním má a k vývojářům, který po nich sáhnou po tom exkluzivním dílu relativně dost pochopení. Dále říká ten Wester, že podle něj tenhle ten obchodní model 70-30 je překonaný a je založený na distribuci filmů na VHSkách, na těchto starých kazetách, tak jak to společnost Warner Bros. Protlačila už na konci 70. let ve Spojených státech. A že to pochází od nich. A doslova říká, šlo o fyzický produkt, stál mnoho peněz, odkazuje se samozřejmě na nutnost výrobu, distribuce,
celou tu technologii, všechno, všechno tohle, toto. A říká dál, tohle s odkazem na digitální distribuci nic nestojí, což je samozřejmě ale dost kontroverzní, dalo by se říct až sporný prohlášení, protože Steam samozřejmě tím vývářím poskytuje značný servis, poskytuje jim nějakou propagaci, poskytuje jim technologický know-how. Samozřejmě i Steam, respektive Valve, musí živit nějaký vývojáře, který obhospodařují i ty servery. Hmm. Máš tady cloudové služby nebo cloud savey, které jsou na to navázané. Takže on pochopitelně přehání a to je nutný zdůraznit. Já nechci úplně do toho vstupovat, ale jakože my nejsme od tohohle toho odtržený a on, že používá občas příměry, které jsou hodně výrazný, asi z toho důvodu prostě, aby na sebe upozornil. A proto taky říká, Epic odvedl skvělou práci pro celý průmysl, protože dostanete 88%. Je to fantastický krok. Moc vám za to děkuji. To jsou věci, které padaly na tom pódiu překvapení mnoha lidí. Já bych podotknul, že zákazníci podle mě nebo podle nás nejsou proti alternativě, nejsou proti Epiku, že by tu nesměl vzniknout jiný digitální obchod. Konec konců existují tu celou dobu další. Jsou proti exkluzivitám. V tom je problém. Za to vývojáři čelí kritice, když nějakou hru učiní exkluzivní. A o to hůř, pokud ji učiní exkluzivní a předtím přitom padnul slib, že se hráči dočkají Steamovýho klíče, ať už v souvislosti s kampaní, nebo ta hra byla měla prostě profil na Steamu, dala se tam předobjednat, následně z ní zmizí. Takových příkladů je hrozně moc, Phoenix Point, Shenmue, to jsou jenom nějaký ano. Z nedávné doby. Samozřejmě. Přesně, správně to jmenuješ. Ale přesto se Wesker ptá takovou pokládá řesněžkou otázku, kolik ve skutečnosti stojí doručit hru a myslí tím jenom tu digitální kopii, nikoli fyzicky tomu zákazníkovi. Já jenom doplním, že Epic ale samozřejmě slíbil, že ku příkladu s těma exkluzivitama, s těma kontraktama skončí ve chvíli, kdy Steam srovná ty marže, ať už je to reálný nebo ne, až v momentě, nebo kdy Steam bude podobně spravedlivý, jak to Epic jako tlumočí. A současně taky řekli ale, že nejsou jako ochotní vlastně ty exkluzivní obchody dělat do nekonečna, že v nějaký moment tohleto prostě zazní, nebo musí utnout. Zároveň je asi vtipný na tom i to, že když člověk sleduje ty reakce, nejen samozřejmě u nás, ale různě na internetu, tak je vidět na tom, že z týmu v tuhle chvíli největší advokáty nebo nejlepší advokáty dělají samotní hráči, fanoušci, jo, který vlastně brání jako nějaká domobrana, jo, doslova. Ten Steam aktivněji, než on sám musí dělat, že velkou práci toho marketingu za ně udělají skutečně ty uživatelé, kteří jsou velmi neochotní po těch dlouhých letech přivyknutí si určitýmu monopolu vlastně se přeučovat na něco jiného. Ale padaly tam i jiné věci, a ty už vezmu trochu rychleji od dalších vývářů, kteří poukazovali třeba na to, že marže nebo ta exkluzivní smlouva může znamenat rozdíl mezi ziskem a ztrátou pro to studio. Může to znamenat, že to studio může pokračovat v práci nebo skončí, jakkoliv se nám ty rozdíly v těch maržích nemusí zdát velký, nebo jsme třeba neochotní akceptovat ty exkluzivní obchody, tak to studio to může zachránit. Tohle to říká třeba autor Cube Danda Roche, který na stejné akci prohlásil. V některých případech těch 30% pro Steam a další je víc než zisk pro malý studio. To znamená, že malý studio v podstatě nevydělá ani tolik, kolik potvoří nakonec v tom podílu ta marže pro ten Steam, když si samozřejmě odečtou ty další náklady. Jiní vývojáři ze studia španělského Tequila Works, který stojí za hrama jako Deadlight nebo Rime, tak jejich šéf a spoluzakladatel Raul Rubio říká, že je taky vzít nutný v úvahu hodnotu Steamu, která je podle něj mnohem nižší dneska, než třeba před 6-7 lety. A upozorňuje na to, že když vydávali Deadlight v roce 2012, tak za celý rok vyšel stejný množství her, jako teď během jediného měsíce. Takže dřív, zatímco se jim dostalo patřiční jakoby, pozornosti jasně, a mohli na tom menší výváři vydělat, že jsou na Steamu, že jsou vidět, že tam byly určitý ty bránící mechanismy, tak dneska říkají, maximálně můžeme doufat, že si nás někdo všimne, že udělá někdo nějaký vtípek nebo že nás nějaký velký médium zařadí. No a na úplný závěr bych jenom doplnil, že Wester se k tomu pak vyjadřoval ten z toho paradoxu ještě. Na Twitteru říkal, že teda nemluvil jenom o tom Steamu a zbránil všechny autory, ačkoliv oni jako paradox nechtějí podlehnout tomu vábení té exkluzivity, který vlastně toho volání Epiku vyslyší a říká, hráči, doslova, zeptejte se sami sebe, proč si nezávislí autoři vybírají cestu exkluzivní smlouvy. Rozhodně to není proto, aby naštvali zákazníky a donutili je používat víc klientů. Jo, že prostě
upozorňuje na to, že skutečně ty malý týmy a ty jednotlivci bojujou o existenci a že to není jenom nějaký jejich rozmar nebo chuť nasekat víc peněz. No a shodou okolností v té stejné době se k tomu vyjadřovali i zástupci studia Housemarque, což jsou autoři Rizoganu z Finska, kteří to myslím taky docela vtipně glosovali, nikoli na této akce, ale v rozhovoru pro magazín VCCF, který myslím nabírali už na rebootu v Dubrovníku, kde oni říkají, exkluzivní kontrakty jsou občas zapotřebí, protože peníze prostě nerostou na stromech. Samozřejmě je dobré mít konkurenci, myslím, že Steam měl svého druhu monopol, PC trhu dominuje jeho obchod. To jsou slova spoluzakladatele a šéfa studia Housemarque. A já to tady všechno tlumočím, zejména s tím důvodem, jasně, abych vás odkázal k tomu textu, případný diskuzi, která se tam pomalu rozjíždí, a jenom prostě podnítil nějakou další debatu na tohle téma, jestli nám víc záleží na té možnosti volby a určitým pohodlí, nebo jestli nám má víc záležet na jako skutečně blahu těch vývojářů, který často skutečně bojují o existenci a není to jenom jejich jako rozmar. Dobrá, tak se přesuneme k další zprávě, ta se týká Gran Turisma a asi potěší všechny fanoušky této slavné závodní série, protože Kazunor Yamauchi, což je šéf Polyphony Digital Studio, který tuhletu hru nebo tuhletu sérii vyvíjí, tak už docela otevřeně vlastně mluví o tom, že se uvnitř Polyphony Digital připravuje nějaký další díl téhleté značky. Já jenom takhle odbočím do historie, když se podíváte na tabulku třeba na Wikipedii, jsem to tam viděl, tak vlastně od PlayStationu 1 až po PlayStation 3 vyšly vždycky dva díly na tu danou generaci. Jenom v případě PlayStation 4 vlastně žádnej velký nebo plnohodnotný díl nevyšel, protože samozřejmě Polyphony udělali tu první odbočku stranou a vydali Gran Turismo Sport, to jasně, aktuální. A to jsme se nedočkali ani žádného prologu nebo takových rozšířených, placených demoverzí. Ta hra má v porovnání s těma předchozíma dílama samozřejmě menší počet těch dostupných vozidel, menší počet tratí, taky prodala zdaleka nejméně kusů minimálně těch přiznaných, něco přes 3 miliony, s tím, že předchozí Gran Turismo 6, který vlastně vycházel ještě na konci PlayStation 3, tak a navíc to už skoro 4 klepala na dveře. Jasně, jo, to bylo opravdu jako překlenovací takový titul, tak ten prodal asi 5 milionů kusů, už taky o poznání méně než ta pětka, tam to šlo myslím přes 10 milionů. Ale takže navzdory tomu handicapu té mezigenerační hry se teda ujal dobře. Přesně tak, takže tohle to bylo jako v pořádku, Gran Turismo Sport má určitě svoje fanoušky a vlastně vyjádření Kazunoriho Yamauchi pochází z jednoho dostaveníčka nějaký Gran Turismo Sport Tury, kterou prostě pořádá Polyphony Digital v rámci těch e-sportových turnajů a závodů, a na který právě jezdí i teda ředitel téhle společnosti, velký fanoušek a milovník skutečného závodění mimochodem. A tam si ho odchytili lidi z poměrně známého serveru GT Planet, který se právě věnuje nejenom Gran Turismo, ačkoliv to má skoro v názvu, ale věnuje se samozřejmě i ostatním závodním hrám, a zeptali se ho na pár věcí, jak se to teda má s budoucností téhle značky, a snad ani jako neříkal nic špatného na konto Gran Turismo Sport, který Kazunori Yamauchi má rád, moc rád, protože on se netají tím, že i e-sport je jeho velkou vášní, ale víceméně se prostě ptali, co můžeme čekat dál. No a Kazunori Yamauchi vlastně docela právě otevřeně řekl, no tak je pochopitelný, že na něčem pracujeme, že už jako vymýšlíme, co bude dál zdobit tuhle tu sérii, a vlastně mluví o tom, že ačkoliv pro něj Gran Turismo Sport je dobrou hrou a baví ho a je to prostě něco, co vždycky chtěl udělat, to jsou jeho slova, tak že rozumí tomu, že je tady spoustu hráčů, kteří by rádi něco tradičnějšího, a že vlastně se nad tím pořád zamýšlí a malinko ho i k nějakému zamýšlení udělat ten další díl zase v tom tradičním stylu dovádějí prej mladší hráči, kteří jsou účastníci z těch e-sportových turnajů, a chodí za ním s krabičkama s Gran Turismem 2, 3, nechat si to podepsat, a on se jich tak jako na oko ptá, prostě jako hele, nejste na to moc mladý kluci, to jste ještě asi ani jako nebyli, když tyhle ty hry vycházely, a vlastně přimělo ho to k tomu, aby se na tyhle ty starý díly sám zase někde doma podíval. On totiž řekl, že ty starší hry prostě moc nehraje. Jakože vždycky, když vyjde nějaký nový díl, tak ho samozřejmě hraje, zkouší, testuje, pak si ho užívá, ale že k těm starším se moc nevrací, ale že ho vlastně překvapilo, kolik skvělých věcí v těch hrách vlastně je a na co už tak nějak jako možná i zapomněl v průběhu těch let. A proto slibuje, že další Gran Turismo, který vzniká pro další generaci konzole PlayStation, tak bude obsahovat něco z minulosti, aby tam právě hráči našli ty svoje oblíbené prvky, něco z přítomnosti a samozřejmě i něco
z budoucnosti, dalo by se říct, ale tím asi možná myslí pořád to Gran Turismo Sport. A je vlastně teďka takovým velkým otazníkem, velkou otázkou, jak to celý myslel. Jestli Gran Turismo Sport, který od začátku byl zamýšlený jako služba, jako hra, která by tady s náma měla být napříč několika let, tak jestli se dočká nějaký svojí vlastní vylepšený verze a v ní pak pojede dál i na novém PlayStationu a vedle toho poběží Gran Turismo 7, pokud to tak chcem nazývat, nebo jestli Gran Turismo Sport skončí, jestli už servery prostě budou vypnutý a bude jenom Gran Turismo 7 a to v sobě bude mít implementovaný nějakou vlastní novou složku nadstavbu Gran Turismo Sport. To je samozřejmě věc, na kterou teď nejde úplně jednoduše odpovědět, ale opravdu má tohle sloužit jako upozornění a uklidnění všem fanouškům, kteří se v tom Gran Turismo Sport moc nezhlédli, aby očekávali na tu další generaci skutečně příchod té velké hry, na který v Polyphon Digital už pracují. Zase se spekuluje o PCčkový verzi Red Dead Redemption 2, ačkoliv vždycky se snažíme krotit ty vášně, protože to může a nemusí něco znamenat, tak se teďka zahraniční média, věnují se tomu skutečně i ty největší weby, shodujou, že tohle to začíná působit jako skutečně reálný náznak. Protože se ve zdrojovém kódu stránky Rockstar Game Social Club, takový ty komunitní stránky, podařilo najít nějaký odkazy a zmínky o té PCčkový verzi. Konkrétně je tam prostě fragment nějakého kódu, který odkazuje na pravděpodobné achievementy Red Dead Redemption 2 na PC. Navíc se nachází ta část toho kódu, nebo respektive tenhle slovní spojení v těsné blízkosti trofejí pro PlayStation 4 a o kus dál jsou zmíněny Xboxový achievementy. Přičem samozřejmě ta stránka ano, trackuje, sleduje a shromažďuje i takovýhle informace z těch tvých uživatelských kódů. Na tuhle tu věc upozornil uživatel Twitteru s přezdívkou Jakomako51, což je mám pocit nějaký italský vývojář, takže možná to není Jakomako, možná je to Giacomako51. A je pak to samozřejmě glosují nejrůznější média, ku příkladu PC Gamer, ten upozorňuje na to, že ta zkratka PC by čistě teoreticky mohla taky odkazovat na player character. Na druhé straně z toho kontextu se zdá být skutečně zřejmý, že se jedná v tomhle případě o platformu a že vedle ní se teda zmiňují ty achievementy. Je asi předčasný jako slavit nebo otvírat šampaňské a říkat si jasně, je to stoprocentní, protože vždycky se může jednat o nějaký pozůstatek, o nějaký fragment něčeho, protože tyhle ty části těch stránek se využívají samozřejmě pro nejrůznější tituly, nejrůznější služby, přesně jako pro GTAčko, který konec konců je tam jako jiná věc, jiný titul zmíněný v souvislosti s tou PCčkou verzí, což v podstatě částečně i taky jako hráče v tom utvrzuje. Teoreticky někdo, kdo spravuje ten social club, si může dělat nějakou přípravu, nebo se, aniž by třeba měli jistotu o tom, nebo aniž by bylo jistý, že ta PCčková verze vznikne. Ale na druhé straně není to první ani poslední náznak, jo, už v minulosti se i třeba zástupci Take-Two Interactive, ačkoliv vyhýbavě, vyjadřovali v tom smyslu, že samozřejmě jako dávalo by to smysl a proč ne, a že z technického hlediska by to nebyl problém, což jako myslím tím portovat 3D Red Dead Redemption 2 na PC, což samozřejmě nikdy nebylo žádný definitivní potvrzení, byly to jenom takový jako prázdný fráze, relativně přesně vágní, který nás obeznámili akorát s tím, že vlastně jako tomu stojí v cestě spíš nějaký jako biznisový nebo byrokratický rozhodnutí, ale vzbudilo to poměrně jako velký nadšení na internetu a i, jak říkám, větší média se shodovaly v tom, že by to tentokrát nemusela být nějaká kachna nebo plácnutí do vody. Já teda jsem si nedělal přípravu na tuhle novinku, protože toho času bylo relativně málo v dnešním hektickém čtvrtku, ale mám takový pocit, že se nějaký takovýhle odkazy k PC verzi objevily v aplikaci nebo v něčem takovým, co je spojený se Social Clubem a že se to taky tak nějak jako řešilo a snad i jako částečně na úrovni fanoušků nebo zanícených fanoušků, kteří se vrtají v těch souborech, až skoro vyvrátilo, že vlastně tam padlo něco ve smyslu toho, že je to opravdu jako nějaký fragment a pozůstatek z toho GTAčka. Já mohlo by to být myslím, něco podobného. Myslím, že se to týkalo té mapové aplikace, té Companion aplikace, protože si na to taky vzpomínám, ale ačkoliv máš pravdu, že tam přesně něco takového se taky jako problesklo a vypadalo to, tak tohle by přece jenom mělo být něco jiného. Což jako netvrdím tím, že to znamená, že je to pravda, jenomže ta povaha toho líku je trošku jiná, pokud bychom tomu chtěli věřit. Dobrá, pojďme dál, já tady koukám, že mám samý nějaký závodní hry. Tentokrát se budeme bavit o hře, která ale už v tuhle chvíli neexistuje a díky modifikaci znovu ožívá takovou jako neoficiální cestou. Bavíme se o Need for Speed World, hře, která vyšla pouze na PCčku v roce 2010 jako 15. díl série Need for Speed a jako první, který měl být
masivně onlineovou záležitostí, v rámci které se budete... Nebyl druhý, protože předtím bylo to Motor City Online a nevím, jestli to bylo masivně, ale, bylo to rozhodně jako ale to máš onlineový. Pravdu. Jo, to máš vlastně pravdu, tak to se mi úplně vykouřilo z hlavy, to je vlastně pravda. Každopádně Need for Speed World, jakožto onlineový závodní hry v rámci Need for Speed, určitě nic tradičního nebo nic, co by bylo obvyklý pro tuhle sérii. Za těch 5 let své existence, v roce 2015 se i rozhodli servery zrušit, tak to hráli lidi, já jsem to vzpomínám, já jsem to zkoušel, vím, že to tady jako nějak tak jako fungovalo, občas to bylo takový trošku shaky, že tam nefungovaly ty kolize moc a tak dál, ale prostě otevřený svět v duchu Most Wanted, to vlastně celý bylo zpracovaný a nebylo to úplně špatný. Nicméně, jak už tak s těma hrama prostě bývá, tak po nějakých letech došlo k tomu zrušení a teď se ozývají tvůrci modifikací a přišli se speciálním nástrojem, který vám vlastně umožní nasimulovat si de facto ten online server, ačkoliv bez některých prvků, jako třeba bez achievementů, bez toho vlastního multiplayeru, vy tam nepozvete nikoho, není to žádnej fakeový server, to není. Je to jenom prostě, jak by řekl Petr, kdyby tady seděl takový ten vohák v tom ohledu, že jako ty hře řekneš, že běží online, ale vlastně neběží. Takže máš k dispozici ten svět, můžeš závodit ty jednotlivé závody pomocí ještě nějakých botů nebo nějakých AIček, který tam jasně prostě ovládají ty zbylý auta, pokud by se nikdo nepřihlásil živě, a můžeš hrát. Vytvořil to člověk, respektive dvojice lidí, kteří si říkají Berky 2578 a Nil Zao. Vychází to z posledního funkčního buildu téhle hry 1.9, kterou vytvořili vývojáři, takže je to oficiální záležitost. Nicméně, samozřejmě ta modifikace oficiální není. Jak už jsem říkal, nefungují v ní achievementy, takže už nemůžete pokračovat v nějakým svým progresu, ani kdybyste se jako pokusili nějak přihlásit do té hry se svým starým loginem, tak to samozřejmě nebude nějak fungovat, ale já jsem četl tuhle zprávu na třeba Eurogameru, myslím, že i na DSL Gaming byla tahle zpráva, a ačkoliv tam těch komentářů nebylo mnoho, přece jenom jedná se o takovou raritu závodní, tak ty lidi z toho byli úplně enormně nadšený. Jo, já se nedivím, protože to je možnost zahrát si neexistující hru svým způsobem. Je to tak, vlastně vy si stáhnete tu modifikaci i s tou verzí té hry, de facto, protože ta už taky jako není nikde ke stažení nebo oficiálně ten klient prostě není, takže musíte stáhnout i ty herní data a pustit se do toho. Takže pokud jste třeba hráli Need for Speed World a přirostlo vám k srdci a chtěli byste si prostě dát nějaký blast from the past, tak můžete se podívat na ty zmiňované weby, jak už jsem říkal, třeba DSL Gaming nebo Eurogamer.net, a tam jsou všechny detaily, můžete si to stáhnout a hrát. Mně se líbí, že díky tomu jde zakonzervovat trochu ta minulost a jako uchovat něco z té minulosti, co by jinak někde propadlo, peklo na druhou stranu. Je trochu jako blbý, že se tím pohybujeme v dost jako šedý zóně, to je pravda, že jako nemůžeme přivřít nad tím oko jenom s tím, že je to nějaký abandonware, protože se o to nikdo nestará. To je určitě jako, tak, férový dodat, jasně. No, je to takový jako, ale prostě fakt hezký, že ta hra vlastně může svým způsobem existovat dál. Co by to bylo za novinkový souhrn, kdybychom se v něm nebavili o Cyberpunku, a ten budeme probírat i tentokrát, protože Mike Pondsmith dal rozhovor magazínu Video Games Chronicle a ten byl vážně moc zajímavý, protože se týkal Keanu Reevese. Mike Pondsmith je přirozeně tím původním autorem té stolní hry, který je v těsném kontaktu s vývojáři studia CD Projekt Red. To víme, a víme, že i na tom titulu spolupracují a že ta spolupráce se neomezila na nějakou jednorázovou záležitost. Já myslím, že na tomhle místě tady může takhle probliknout Jirkova fotka s Mikem Pondsmithem z E3. Tak, můžu pokračovat. Mike Pondsmith je samozřejmě velice žádanou osobou bez ohledu na tu adaptaci a po ní ještě víc, myslím tu videoherní adaptaci, ale novináři z tohoto zmíněného serveru Video Games Chronicles měli možnost ho vyspovídat a ptali se ho na všechno možné. Ale právě ta část, která se věnuje obsazení Keanu Reevese, mi přišla ze všeho nejzajímavější, protože oni se ho samozřejmě, Mike Pondsmith se chtěli konfrontovat s tím nebo zeptat se ho na to, co on sám tomu říká, jak dlouho vlastně věděl o tom, že Keanu Reeves bude součástí tý hry. No a pochopitelně zajímal je taky ten moment, který zaujal nás všechny, myslím tím celou herní obec, ten moment, kdy se Keanu Reeves objevil na pódiu během Microsoftí konference přímo v LA a prostě ta hala vybuchla a všichni z toho byli nadšený a předpokládám, že i spousta lidí, kteří to sledovali samozřejmě prostřednictvím všech možných streamů, tak bouřili podobným způsobem doma. No on říká, že tenhle ten moment samozřejmě pro něj byl silnej, ale že už o tom věděl, že to pro něj přirozeně nebylo překvapení a věděl, že Keanu Reeves se ujme té role už několik měsíců. A to, jak tomu došlo, je možná ještě zajímavější než to, kam původně autor tohoto rozhovoru mířil. Protože on vyprávěl, Mike Pondsmith, že vývojáři ho v nějaký moment, tak jako se to asi děje opakovaně, pozvali k ním do studia s tím, že mu chtějí představit a ukázat herce oficiálně, který bude představovat tu postavu Johnnyho Silverhanda. A pěkný.
oni tam měli vyrazit nějak ráno a večer už byli, já myslím, právě v té Varšavě, on, Mike Pondsmith a jeho manželka, která cestovala s ním, konec konců do jakoby, obecně té tvorby těch jeho her, ona je pochopitelně zapojená, takže to není jenom taková nějaká manželka, že vlastně vývozil jako nějaký přívěšek. Takovýhle her, jasně, no. A bavili se samozřejmě o tom. A ona, že úplně jako bez jakýchkoliv pochyb řekla, to bude Keanu Reeves. A on jí říkal, prosím tě, jako to fakt nebude Keanu Reeves, ten už nechce prostě dělat žádný další věci z kyberpunku nebo ze cyberpunku s touto tématikou, s odkazem na Johnnyho Mnemonika, Matrix a další věci, ten už se s tím prostě nebude chtít nechat spojovat, ale zároveň jako podotknul, že mu to trochu vrtalo hlavou, protože ona má údajně tuhle tu schopnost jako, ne jako předvídat věci, věštit, ale jako uhádnout takovýhle nějaký věci, jakkoliv se třeba lidem nemusí zdát jako pravděpodobný. No a ten další den vyrazili do studia CD Projekt Red a tam už za nima naběhli ty natěšení polští výváři. A řekli jim, tak co? Myslíte si, že to uhádnete? Myslíte si, že víte, koho mám chceme představit, kdo bude tu postavu, kdo bude tím hercem, kdo bude stělesňovat Johnnyho Silverhanda? A samozřejmě prostě museli oči zářit, protože byli z toho nadšení, z toho, co se jim podařilo. A ona že lakonicky řekla, jo, Keanu Reeves. A jim takhle jako se protáhly ty obliče. A byli vlastně zklamaný z toho, jako, že už to věděli. Že to ví, a oni říkali, ne, ale je to super, je to fakt jako super, my jsme rádi, jako je to cool, protože jakože CD Projektu na to reagovali s takovým překvapením, že si vlastně nebyli jistý, jako jestli se jim to líbí, takže je museli ujistit o tom, že vlastně je to perfektní volba jakoby i pro ně a že z toho je i Mike Pondsmith a jeho manželka, která to teda uhádla, všechno věděla a vyvěštila, že je z toho nadšená. Jinak říkal, že samozřejmě znal i tu další důležitou informaci, a sice datum vydání, který na pódium prozradil Keanu Reeves, o tom asi taky většina lidí nepochybovala, ale zmínil se o tom, jak to pro něj je těžký tyhle ty věci jako držet pro sebe. A je zřejmý, že jak není odkojený tím světem videoher, ale těch stolních her, kde přece jenom možná to tajnuskaření, zejména v době, kdy první Cyberpunk vycházel, nebylo tak vypěstovaný, zatímco že teďka to je jedno velký tajemství, ten svět videoher a ten herní biznis. Takže prostě připomněl, že sám, a to ty si tady o tom taky mluvil, slídí po Redditu, čte si, co lidi spekulují, co se, a že prostě jim to nemohl říct a že jako čet ty teorie a jako už to měl jakoby v sobě a samozřejmě nepřipadalo v úvahu, že by vykecal to datum vydání, ale že to byl takový jako jiný zvláštní pocit a mimochodem to aspoň dokládá to, že když ty si tehdy mluvil v souvislosti s Mikem Pondsmithem a tím, že on navštěvuje ten Reddit, což se týkalo tehdy té kontroverze okolo toho gengu zvířata. Jasně. A toho obvinění, že jsou jako černý a že vlastně nemají být černý a kde si cosi, tak že to nebyl nějaký jako jeho izolovaná výprava do tohohle světa, že je zřejmý jakože na vzory svýmu věku a tak jakože by si člověk říkal, jakože ten už určitě se o takové věci nezajímá, takže ne, že jako je velmi častým pravděpodobně uživatelem. Jsem jenom zvědavý, koho tam bude hrát ta Lady Gaga, že jo? Která prostě na těch nějakých fotkách nebo v nějakých těch informacích prostě byla taky zastoupená, není to možná hvězda takového kalibru jako Keanu Reeves, ale fakt je to otázkou. A bylo to tehdy už jako že definitivní? Tak jako definitivní to nebylo, že jo? Protože potvrzení to jako není, ale ty náznaky, jako, které k tomu vedly, byly celkem jako jasný, tak jestli bude hrát, já nevím, tak když on je Johnny Silverhand, tak ona bude mama Bronzlek nebo něco takového. A já musím obecně říct, že mně by se líbilo, když by, podobně jako s tím Reevesem, se tam bylo ještě pár dalších překvapení, kdyby jako CD Projekt ukázal ty prachy. Jako jakoby, postupně, zní to hnusně, ale já to myslím jako dobře, aby když mají ty peníze, když jsou těma úspěšnýma vývojáři a stojí za tím Zaklínačem, tak aby to byl i někdo jiný než ty velké firmy typu EA nebo Activision, kteří si můžou dovolit koupit nějaký hollywoodský hvězdy nebo hudební hvězdy nebo jakýkoliv hvězdy nebo slavní spisovatele a jako aby jsme taky mohli ukázat, že ty videohry třeba mají tu ambici být tak výpravný a velký a plný hvězd jako třeba filmy. Pojďme zase z toho jako nebe herního trochu zpátky, trochu dolů, do docela niche produktů. Bavíme se o Desperados 3. Tu jsme vám vlastně naposledy připomínali s našima dojmama z E3. Já jsem tu hru hrál, Jirka taky na showflooru, strašná, to jsem jako moc líbila. A pokud se líbila i vám, tak máte malinkou teoretickou možnost zapojit se do blížícího se uzavřeného beta testu, který proběhne od 9. do 21. července, takže samozřejmě už je to docela za rohem, ale blbý je to, že do něj výváři z Mimimi přijmou pouze 500 lidí. To mě fakt dostalo, to číslo, já jsem to původně chtěl psát, i když to byl uzavřený test a tenhle text si obvykle neděláme, pak když jsem došel k tomu číslu, že se tam dostane jenom 500 lidí, jak jsem říkal, sakra. Tak, tak. Musíme mít fakt obrovský štěstí, na oficiálních stránkách téhle hry existuje klasický takový ten formulář, který prostě vypisou i, já nevím, velké firmy, které dělají střílečky a berou tam tisíce a tisíce lidí do uzavřených testů, tak klasicky se přihlásíte, ale pak musíte mít prostě to štěstí, že vás výváři vyberou, budou od vás
vás logicky chtít feedback, budou od vás chtít komunikaci na Discordu zejména, což je docela jako živej teď v tuhle chvíli zdroj různých informací právě ze strany těch hráčů nebo těch lidí, kteří to vyzkoušeli na té E3 a dávají ten feedback vývojářům, takže to je určitě něco, co je s tím spojený. Pokud je to takhle malinký test, tak je jasný, že opravdu se do toho dostanou jenom ti nejvěrnější nebo lidi, kteří mají prostě zájem o to takhle spolupracovat. Co se týče obsahu, tak samozřejmě by tam mělo být mnohem víc věcí, než které jsme si mohli zahrát na té trojice, ať už já teda přímo na stánku THQ nebo Jirka na tom showflooru v té úvodní misi, protože tahle hra už by měla víc samozřejmě letos, takže jako počítá se s tím, že tam toho obsahu bude víc a dost to napovídá, nebo tomu napovídá i ten trailer, který vyšel, krátký videjko oznamující uzavřenou betu, kde jsou skutečně záběry z úplně nových lokací, které jsme zatím neviděli. Zároveň se taky mluví o tom, že by už v té betě mělo být 5 postav hratelných, takže nejenom nějaký 2, které jsme mohli vyzkoušet, ale 5, takže už opravdu plnohodnotný zážitek, plnohodnotná dávka a měli byste samozřejmě řešit spoustu těch věcí, které se v takových hrách řeší. To znamená, jak překonat spoustu nepřátel, kteří po té mapě chodějí, jak samozřejmě dojít k nějakému cíli té mise a taky hlásit nějaký technický problémy, protože i na ně výváři upozorňují a říkají, že budou součástí té uzavřené bety, že ta hra ještě není úplně hotová. Zdeněk říkal při tom přesunu od Cyberpunku Desperados, že se z herního nebe sneseme na zem. Tyjo, a teďka ten sešup bude pokračovat, protože se sesuneme až do herního pekla, protože řeč bude o Diablu na Switch. No a pokud se o Switch trochu zajímáte, nebo ho dokonce máte, anebo se zajímáte o Blizzard, tam jste fanoušky Diabla, tak velmi pravděpodobně budete vědět, že na Switchi Diablo vyšlo. Ano, vyšel tam třetí díl v takový tý kompletní edici, no jo, jenže my se teďka budeme bavit o Diablu jedničce, o tom původním Diablu, který se podařilo fanouškům na Switchi rozebět. Že to není jen tak, je to homebrew záležitost, zase se tady pohybuje ve velmi šedý zóně. Vtipně, že k tomu vyšlo takový video, který právě si dost odvolává na to, že používá takový ty termíny, jako Blizzard to opustil a naposledy vydal update tehdy a to, jakože trochu se pozapomíná na to, že to je normálně komerční hra. Zajímalo, co by na to lidi z Blizzardu byli by asi hodně překvapení, ale možná se touhletou aktivitou inspirujou. A samozřejmě není to první podobný pokus. Jiné hry už se samozřejmě fanoušci snažili portovat na Switch, ale i konkrétně nějaký operační systémy, jako ten Android, zmiňovali jsme to tady. Název tohohle toho switchového portu původního Diabla je Devolution X, pod tím názvem jde najít, protože byly uvolněny i ty zdrojové kódy a v podstatě je to ostatním k dispozici. A tenhle ten majstrštyk rozeběhat původní Diablo na Switchi se podařil uživateli, který si říká Modern Vintage Gamer, který i natočil video, ve kterém popisuje, jak k tomu vlastně dospěl a tak dál. Nebyl to vůbec jednoduchý. Vlastně ten proces toho rozeběhnutí té hry je možná ještě zajímavější než ten výsledek, jakkoliv nechci výsledek schazovat, ten je samozřejmě zajímavý, protože on musel použít takzvaný reverzní inženýrství, aby jako se dostal zpátky k těm zdrojovým kódům, ale vtipný je, že celý tenhle ten proces zahrnoval nikoli PCčkovou verzi, ne evropskou nebo americkou, ale japonskou PlayStationovou verzi. On totiž potřeboval i ty ostatní, ale odvolává se na to, že jednak se samozřejmě z mnoha různých důvodů, včetně toho, že jde o konzolovou verzi, hodilo pracovat s konzolovou verzí, ale vtipný je, že údajně v japonských konzolových verzích nejrůznějších portů často zůstávají různý fragmenty nějakých vývojářských jako věcí a materiálů, které by tam zůstávat neměly. A tenhle ten jako, a to není odpad, jo? To je spíš opomenutí, co by se správně mělo vyčistit, co by to studio tam nemělo nechat. Tenhle ten jakoby odpad jemu vlastně pomohl k tomu, aby získal ty data a informace, se kterýma potřeboval pracovat pro to, aby to Diablo na Switchi fungovalo. Dá se ovládat normálně levou analogovou páčkou, to znamená, že reaguje prostě na pohyb podobně, jako kdyby si hrál nějakou jinou konzolovou verzi. Pochopitelně původní Diablo se ovládalo na klávesnici a myši. Jasně. On sám říká, ten autor, že by bylo možné využít k tomu logicky třeba v další fázi tu dotykovou obrazovku, ale v tuhle chvíli vlastně, že to nebyl jeho cílem, ne, že to není možný, ale že to byl ten takzvaný proof of concept, že se chtěl jenom přesvědčit o tom, že to je vůbec možný a tím, že dal i ty nástroje nebo veškerý ty kódy a materiály k dispozici, tak je pravděpodobný, že i kdyby on sám nechtěl v tom pokračovat, že se toho někdo ujme. Ale jak říkám, jo, jako je to v podstatě nelegální, to, co on dělá. Můžeme se bavit o tom, jako jestli je to zajímavý pokus, experiment, fair, jestli je to jako nějaký příspěvek, jasný. Ale prostě obdivuju to z hlediska toho, co dokázal. Je to taky zajímavá story, ale není to prostě něco, k čemu bychom vás chtěli nabádat a konec konců rozeběhnout to ani takhle není nijak snadný. Není to o tom, že prostě si nahrajete na SDčkovou kartu jeden soubor a ten spustíte a jo, nebo něco takového. Nic takhle banálního, ale jak říkám, třeba to Blizzard inspiruje a když uvidí ten zájem hráčů, tu poptávku, tak se do toho někdy pustí oficiální cestou.
Tak z nebe jsme se přenesli na zem, do pekla, a jdeme do vězení, protože další zpráva se týká jednoho rozsudku, který padl na hlavu člověkovi, který se jmenuje Austin Thompson, je z Utahu, je mu 23 let a dostal 27 měsíců a pokutu $95,000. Samozřejmě za co, to je otázka, která už se vám určitě vkrádá do hlavy. Než se k tomu dostaneme, musíme si říct trochu málo historie. Společnost Sony Online Entertainment ještě do roku 2015 nesla tohle označení. Od roku 2015 se jmenuje Daybreak Game Company a tato společnost má za sebou spoustu titulů, který určitě znáte. Převážně onlineový nebo de facto jenom onlineový záležitosti. Jako je třeba DC Universe Online, EverQuest, Matrix Online třeba. Prostě velkou plejádu her, který provozovali na svých serverech, samozřejmě je udržovali nějakou dobu živou. Planet Side 2 ještě v tuhle chvíli třeba stále funkční záležitost. Takže opravdu jako renomovaní vývojáři a tvůrci onlineových her. Jenomže, jak tak bývá, tak oni měli a stále mají problém s různýma hackrama. Lidma, kteří se prostě rozhodnou, že si vyberou jejich servery za svůj cíl nějakého řádění, možná snahy vytáhnout se před někým, ukázat a dokázat světu, že mají na to nabourat se někam do nějakých chráněných sítí a posílat jim tam prostě nějaký DDoS útoky a takovýhle věci, přetěžovat ty servery a podobně. No a to přesně se stalo v roce 2013, kdy skupina, kterou si možná pamatujete, Lizard Squad, ale taky skupina, která si říkala jednu chvíli Derp Trolling, tak oni právě vzali útokem servery Daybreaku. A začalo se to samozřejmě řešit, Poté a krásných šest let později už jsme teda konečně došli k tomu, kdo to udělal a tím se dostáváme k tomu začátku. Byl to Austin Thompson, ten byl obviněn z toho, že napadl chráněný počítač, tak zní ta klauzule, tak to prostě zní a dostal ten rozsudek, který jsem říkal. To znamená 27 měsíců ve vězení, $95,000 pokuta a je to určitě něco, co funguje i do nějaký míry jako exemplární příklad nebo exemplární taková ukázka toho, že když budete dělat ošklivé věci nějakým provozovatelům onlineových služeb, tak nemusíte dopadnout jenom tak, že by vás lidi na internetu anonymně jako uctívali, ale že skutečně může přijít ruka zákona. Je ale nutno říct, že ta skupina Lizard Squad a Derp Trolling, tak oni nedělali jenom nějaký v úvozovkách nevinný DDoS úteky, ale na svém kontě mají například i to, že vlastně byť falešně, tak hrozili bombou, kterou údajně teda oni tvrdili, umístili do letadla, ve kterém letěl Kaz Hirai, to znamená prezident v té době Sony, kvůli kterému to letadlo pak muselo přistát. Dělali si z toho srandu na Twitteru, že jim zaklepali federálové na dveře, no, psali, ale my jsme řekli, že jsme ve sprše a utekli jsme oknem a takovýhle prostě jako hlouposti. Takže tohle je samozřejmě věc, která jako už je dost vážná, děla se, byly to ještě nějaký další různý případy a samozřejmě Austin není jediný, na koho si zákon dohlídnul a došlápnul, protože už dva vykukové před ním, jeho kolegové, byť se třeba nikdy nemuseli potkat, protože samozřejmě takovýhle skupiny fungují prostě přes internet, tak už taky byli obviněni a odsouzený. Předtím to byl Zachary Buchta, nějaký tedy asi člověk i s českýma předkama, který v Americe dostal 3 měsíce, ale $350,000 pokutu. To zamrzí. To už je jako hodně. A pak Julius Kivimaki, to je člověk z Finska, právě z Lizard Squadu a ten teda vy vás jenom v úvozovkách s dvouletou podmínkou a taky ho trochu klepli přes prsty a ukázali, že opravdu jako tohle ne. No tak vidíte sami, jak to dopadne, když se dáte na cestu kyberzločinů, že nakonec můžete skončit až ve vězení a do toho vězení vás může zavřít někdo od policie. Od policie, která v prefektuře Osaka v Japonsku hledá nový rekruty právě do oddělení kyberzločinu za pomoci plakátů, na nichž vystupují postavy ze Street Fightera. A Japonsko. Nejde vůbec o ojedinělou spolupráci Capcomu a místních policejních složek nebo podobných sborů. Používají postavy ze Street Fightera jako prostě rekrutovací nástroj a skutečně hledají vyšetřovatele kyberzločinů, že to není jenom oslý můstek, který bych si vypůjčil teďka, abych byl vtipnej, ale jakože to téma toho kyberzločinu má samozřejmě oslovovat lidi, kteří oslovuje Street Fighter a kteří mají blízko k té videoherní kultuře. Není taky náhodou, že je to policejní oddělení v prefektuře Osaka, protože v Osace je to hlavní sídlo Capcomu, ten tam prostě je doma a už v minulosti s různýma složkama policie spolupracoval, dokonce už od roku 2013, ale tato konkrétní nová spolupráce je asi nejvýraznější
nejzásadnější a týká se 3000 různých letáků, na nich se objevují postavy ze Street Fighteru a 1000 plakátů, které jsou právě rozlepený nejrůzněž po osadce a například na nádražích. No prostě, jak si to dokážete u takovýchhle různých plakátů asi přibližně představit. Kampaň odstartovala 2. července, Capcom se s ní samozřejmě neváhal pochlubit formou tiskové zprávy, a to dokonce i v angličtině, ačkoliv se týká výhradně Japonska, protože je to jako pro ně zajímavý téma a taky svým způsobem PR. No a říkají, že jim, nebo Capcom si myslí, nebo doufá, že jim ty hrdinové Street Fighteru trošku pomůžou v tom boji proti zločinu v určitý prevenci. Sami sebe vidí jako zodpovědnou firmu, která má prospívat nějak té společnosti, pomáhat jí dál. Trochu zvláštní je, podle některých lidí, že ovšem hledají lidi, kteří mají teda bojovat s kyberzločinem prostřednictvím hry, ve který lidi teda bojují doopravdy, že možná si měli vybrat jako nějakou videohru, ve který se bojuje tak jenom symbolicky, ale to je samozřejmě jako legrace. Oni sáhli po tom Street Fighteru jednoduše proto, že to je jedna z jejich jako nejvýraznějších značek, i když nabízeli se třeba i Resident Evil, tam jsou taky, že jo, postavy, které jako jsou policisti, přesně. Ví se, jaký postavy jsou na těch plakátech? Je tam třeba Chun-Li, tu si určitě pamatuju. A jestli to byl Ryu nebo Ken, prostě byly to ty nejvýraznější hrdinové právě z těch jako zásadních letitých dílů. Já jsem na tohle konto, nevím na kterém z webů, protože to samozřejmě prolítlo celou plejádou těch webů, tak četli takovou jako drobnou úvahu, proč se na těch plakátech neobjevuje policista, který se jmenoval, tuším, Sam. Jo, já vím, takový ten postarší. Který ale byl jenom v příběhovém režimu a bojoval s Kami, nebo proti Kami. A byl tam jenom prostě takový jako starší pán, byl hrozně blbej, nedalo se s ním bojovat. Tak proč prostě ten, že jo, jako není, tak asi možná není moc cool, nebo no, nedělá Hadouken, prostě podobně, nebo jako, proč tam není třeba, nevím, Leon, nebo prostě takhle nějaká postav z toho Resident Evil, že pro ně ani tak není důležitý, aby ta postava vypadala jako policista, jako aby byla prostě výrazná. Hele, Japonci prostě, tyhle jsou v tomhle jako vlastně ale dopředu dobrý, a myslím to líbí. Jako v dobrým, protože je to vidět i prostě na olympijských hrách, na tom, že se nebojí využívat obecně maskoty z videoher i ve světě neherním a na akcích, které s hrama nemají vůbec nic společného. Pojďme do dávné historie. Možná si vzpomenete, my jsme na webu Honza Konfrš psal článek o aukci vlastně v původní krabičce zabaleného Super Mario Bros. NESová verze, která se v aukci vydražila za neuvěřitelných 100 000 a 150 dolarů k tomu ještě, takže něco přes 2 miliony korun. Velká událost, mluvilo se o tom, že je to jedna z nejzachovalejších takovýchhlech retroher, byla i v nějakém tom hodnocení té aukční společnosti skutečně hodnocená jako nová, v úvozovkách jako nová, takže opravdu jako neporušený obal a tak dále a tak dále. Ale očividně na herní historii se dá nahlížet různě, různýma úhlama pohledu a za raritní nebo nějaký vzácný věci se dá označit v úvozovkách kde co. V tomhle případě ale se skutečně bavíme o velký, velký raritě. Ta hra se jmenuje Extraterrestrials. Není to E.T. The Extraterrestrials, kterou Atari zakopali v poušti, ale jedná se o další E.T. hru, která vlastně trochu možná i vychází z tohohle z toho známějšího E.T.ho, byla vyrobená taky pro Atari 2600 a bylo jich vyrobeno pouze přibližně nějakých 100 kusů. Ta hra vznikla v roce 1984, vytvořilo jí studio, který se jmenuje Skill Screen Games, je z Kanady, to ještě bude důležitý za chvilku, a až do roku 2011 se vůbec nevědělo, že ta hra existuje. Co je moc pěkný. Protože prostě tak to byla skutečná rarita. Tak málo kousků, tak jako prostě okrajová záležitost a možná právě proto Američani na webech si z toho dělali srandu, protože byla z Kanady, tak se o tom jako vůbec nevědělo. V roce 2011 se nicméně tato hra objevila, protože přišla do rukou člověka, který se jmenuje Sid Bolton, je to šéf kanadského retro muzea s hrama, který se jmenuje PC Museum. Za nápaditý název. Přišla mu v obálce a on si dal nějaký vlastní informace, který měl o tom, že možná nějaká takováhle hra prostě někde vznikala, tak si dal dohromady a zjistil, že ta hra teda skutečně existuje od toho týmu, který jsem tady zmiňoval, Skill Screen Games, pozval si ty lidi a tak dále a tak dále. A dohromady dali 3 kopie, 3 cartridge pro Atari dohromady a považovali to prostě za definitivní číslo. Teď z ničeho nic se na eBay, na zcela veřejné části eBay, objevila 4. cartridge, kterou prodává nějaký člověk, který vystupuje pod svojí přezdívkou na eBay, říká se Game Wizard 69 a prodává ji za 90 000 dolarů.
což je 2 miliony korun. To je hezký. A v podstatě tam píše v tom popisu, používá oficiální popis té hry, tak jak to právě dohromady dal Sid Bolton v roce 2011, tak tam samozřejmě představuje tu hru, o co se jedná, odkazuje i na článek toho PC Musea, kde je to právě vypsaný, ještě nějaký rozhovory s těma autorama, a pak říká, no a já jsem se k téhle hře dostal tak, že jsem ji koupil od člověka, který žije v místě, kde měli mít Skillscreen Games svoje studio, že se k tomu prostě nějakým způsobem dostal. Koupil jsem ji, cituju ho, za opravdu velký peníze z mýho pohledu a dlouho jsem se rozmýšlel, jestli to vůbec budu chtít prodávat. Ale pak jsem si řekl, neuvádí další důvody, že by bylo docela škoda se jako nepodělit s váma ostatníma, no, a proto, jakožto jediný soukromý vlastník téhle hry na světě, vám jí tady na eBay nabízí. Můžete si ji koupit. Já teda podotýkám, že pokud byste měli zájem, tak do Česka je to zasílaný zdarma. Je to v ceně. Ale to je hezký, při té ceně, že aspoň to poštovní. A je vlastně docela jako vtipný, že ta samotná cartridge není nějak jako výjimečná, nebo není ani nějak extra zachovalá. Je to prostě jenom to, jaký je na ní obsah, nebo co je to za hru, jak raritní je, jak málo kusů vzniklo, jak málo se o ní vědělo, tak to z ní samozřejmě dělá ten velký sběratelský kousek, ale je to prostě kus plastu, o kterém on říká, že z něj ještě jako profesionálně nechali sundat ten potisk, ten polep, aby jako skutečně zjistili, co je na té kartridži, aby se dostali dovnitř, aby prostě jako zjistili, že opravdu na té kartridži je tato záležitost, tato hra, ale že jde si domluvit společně teda s tím Game Wizardem zase zpátky jako odborný nalepení té věci, že to jako není znehodnocený. No a jak říkám, nabízí $20,000, všiml si toho samozřejmě i ten Sid Bolton z Kanady, protože on vlastně říká, že pro něj je to i taková záležitost jako osobní cti, jakožto uvědomilýho Kanaďana, protože, a teď je toto důležitý, ona to má být jediná komerčně prodávaná nebo komerčně vytvořená hra pro Atari 2600 z Kanady. Fakt? To je docela zajímavý unikát. Minimálně to on takhle tvrdí. A vlastně ještě vzpomíná v tom svém článku na tom webu toho svého muzea, vzpomíná na to, že v roce 2012, tedy vlastně nějaký asi 4 měsíce nebo 5 měsíců poté, co se dostal k té hře úplně poprvé, takže vlastně začali vydávat speciální sběratelskou edici téhle hry, tedy Extraterrestrials, co už byla samozřejmě kopie, čerstvě vytvořená, ale bylo to hezký balení v spolupráci s těma autorama té původní záležitosti, což byly nějaký vysokoškolský profesoři, jak tak prostě bývá. Jo, v té době. Takže teď pánové v letech. V roce 84. Tak, že dali dohromady nějaký manuál a ještě zároveň, právě když točili nějaký rozhovor a tak dále, tak to tam přidali ještě na DVDčko jako nějaký 40-minutový dokument. To je a je to očíslovaný a prodávají to prostě v tom muzeu jako takovou raritu a mají tam tyhle tři kusy. Budu hodně zvědavý, jak dopadne ten prodej, jestli se pak dozvíme, kdo si to koupil, protože na tom eBay třeba v tuhle chvíli už to může být prodaný. Je to takový to buy it now, není to taková ta klasická aukce, kde by se přihazovalo, takže ta cena těch $90,000 je jako definitivní. A fakt budu hodně zvědavý, jestli to třeba bude i on, jestli se to koupí, nebo jestli na to třeba nemá rozpočet a prostě nechá jí putovat někde po světě. Já tu mám pro vás pár tipů na hry, které brzo vychází a nebudete muset za ně dát ani $90,000, dokonce to nebude ani $9,000 a kolikrát to nebude ani $900. Máme tu takový zkrácený jízdní řád. Prvním tipem, první hrou, o níž se budeme bavit, protože se dočkala oznámení data vydání, je hra Warsaw, což je RPGčko netradiční situovaný do kulis druhé světové války, který nás vezme do roku 1944 a mapuje varšavský povstání. Super kapitola, super přesně téma pro videohru. Hra je svým zpracováním, náturou, ale i mechanismama podobná Darkest Dungeon, takže navíc by mohla zaujmout spoustu lidí, kteří zahořeli pro tenhle ten titul. Pochopitelně vzhledem k tvojí povaze a k tomu námětu budeš pracovat s omezenýma zdrojema, budeš mít nedostatek lidí, nedostatek jídla, nedostatek zbraní, nedostatek munice, s tímhle vším se budeš muset vypořádat, přičemž hra bude obsahovat dvě hlavní složky, management jako takovej, ty tvý jednotky, ty tvý nějaký základny a pak to samozřejmě bude ten samotný soubojový systém. Nemíří tenhle titul naštěstí jenom na PCčko, dočkají se ho i hráči na PlayStation 4 a na Switchi. Bohužel žádná zmínka o Xboxu, dorazí na trh už 4. září. Druhý titul, o kterém se budeme bavit, je Metal Wolf Chaos XD, nebo Metal Wolf Chaos XD, což je hra od From Software, která už ovšem vyšla původně v roce 2004 a vyšla pouze na Xbox, pouze na původní Xbox a pouze v Japonsku. Nedostala se nikdy na jiný platformy a nedostala se oficiální cestou ani na západ. A byla to tehdy jedna z takových těch opakovaných snah Microsoftu zaujmout s pomocí Xboxu, jakýhokoliv Xboxu, za japonský publikum. Hráče v zemi vycházejícího slunce. Tudíž si prostě povolali na pomoc From Software,
který už tehdy měli samozřejmě velmi dobrou reputaci, zdaleka ne takhle po celém světě jako dneska. Tehdy byli známí zejména díky mechovské sérii Armored Core a samozřejmě Microsoft chtěl, aby pro ně From Software vytvořil něco podobného, něco s mechama, no ale když jsme ta západní firma, ta americká, tak by bylo fajn, aby se v tom odrazila nějaká americká látka. A díky tomu, tomu nápadu nebo zadání se ta hra stala tak jako kultovní právě i na západě, kde vlastně oficiálně nevyšla, protože hlavním hrdinou je fiktivní prezident Spojených států amerických, který pilotuje svůj vlastní mech a bojuje proti rebelující armádě, kterou vede viceprezident, tvůj vlastní. To je teda kudla dozad. Takže je to i v podstatě takový jako hodně politický a hodně takový, bych řekl, progresivní, protože takovýhle věci se můžou stát, že prostě viceprezident zradí svého prezidenta. Má ten mech takovou nějakou blondětou přehazovačku nebo něco takového? Tak progresivní, to ještě není. Jo, dobře. Nová verze, která je samozřejmě vylepšená a tak dál, patřičně, jak bys očekával, tak vydávají, myslím, Devolver Digital a míří na PCčko, PlayStation 4, Xbox One, samozřejmě i tady u nás na západě, vyjde už 6. srpna a prodávat se bude za $25, vůbec ne 90 tisíc nebo kolik, 900 tisíc, prostě nic takhle horentního. A posledním typem na vydání, nebo typem na obsah, který bude vydaný brzy, říkám obsah, nikoli hru, je poslední rozšíření pro Assassin's Creed Odyssey, což je DLCčko, který nese název Judgment of Atlantis. Je z něj k dispozici zatím jenom jediný screenshot, v podstatě pořádně žádný nic moc jako informace. Tohleto DLCčko vyjde už 16. července, no a všichni se ptají, co bude dál, protože letos samozřejmě nový Assassin's Creed plnohodnotný nevychází, žádnej velkej. A Ubisoft už prostřednictvím těch dotazníků, ale i určitých rozhovorů v minulosti naznačoval, že by mohl chtít Odyssey podporovat na ploše jako delší, než je jeden rok, což je taková ta obvyklá doba, že jo, season passu. A samozřejmě jsme se i prostřednictvím Odyssey, i když tak jako formálně dočkali ty vylepšený trojčičky, ale všichni říkají, nenazrála teda teďka doba na nějaký nový příběhy, které přijdou do Assassin's Creed Odyssey, ale vůbec se nemusí týkat Řecka, nebo se nemusí vůbec týkat starověku, že bychom se podívali, co, někam úplně jinam, že by využili tu technologii, protože něco takového naznačovali ty dřívější dotazníky, ale musíme si počkat, momentálně na to konto Ubisoft mlčí. Poslední zpráva je taky tak trochu očekání, protože se týká budoucích plánů studia People Can Fly. Abychom to uvedli všechno na pravou míru, People Can Fly v tuhle chvíli pracují na střílečce Outriders, kterou jsme si představili ještě v nějakých náznacích před E3 a pak byla odhalená právě během E3. Jedná se o sci-fi, kooperační záležitost, ve které na začátku lidstvo putuje od Země někam na nějakou novou planetu, chce ji osídlit a zjistí, že tam není něco v pořádku. Taková jako základní premisa, ale hlavně People Can Fly mají na svém kontě třeba takovou nenápadnou, vtipnou, možná ne úplně doceněnou střílečku Bulletstorm. A právě o ní se budeme bavit, protože Bulletstorm v tuhle chvíli se teďka těší na vydání switchové verze, to přijde v srpnu. V roce 2017 jsme se dočkali remasteru, který byl perfektní a ta původní hra je z roku 2011. A protože je z roku 2011, tak jako v roce 2019 i právě u příležitosti té switchové verze se jako nabízejí otázky tak jako nechcete dvojku udělat, co? People Can Fly. A ptali se lidi z Eurogameru v souvislosti s těma všema hrama, který mají, právě i na tuhle konkrétní věc. A odpovědí jim bylo docela překvapivý potvrzení toho, že nad tím Poláci z People Can Fly skutečně přemýšlej a že by jako možná rádi do budoucna něco udělali. Šéf společnosti People Can Fly, Sebastian Vojčechovský, řekl, no, jak vidíte, jsme stále vlastníky téhle značky, a je logický, že my bychom chtěli, aby tahle značka jako znovu ožila. Chtěli bychom, aby znovu jsme jí dokázali vdechnout život, ale, a to dodává druhým dechem, neříkám v tuhle chvíli, že něco děláme, nebo neříkám, že máme nějaký konkrétní plán. On totiž vlastně mluví o tom, co já jsem tady naznačil, že střílečka Bulletstorm, ačkoliv byla perfektní, vtipná, zábavná, fungovala dobře, tak prostě možná nepřilákala tolik fanoušků, tolik hráčů, kolik by si lidi z People Can Fly představovali. A on skutečně explicitně Vojčechovský říká, my přemýšlíme nad tím, jak oslovit víc hráčů, než kolik se sešlo u té jedničky. A to je teď pro ně jako největší problém, protože ono pustit se do vývoje nějaký hry, to není jen tak, že na to potřebujete nějaký finanční plán, časový plán, někam to zařadit, jako obětovat tomu něco a tak dále. Takže to není jenom jako si jako jo, hele, Bulletstorm lidi znají a my to uděláme. Takže velice opatrně nakračují kolem toho, že by snad možná zauvažovali nad tím, že by dvojku udělali, ale musí se sejít spoustu věcí dohromady a ta konstelace to musí prostě a dobře přát. Takže pokud jste fanoušci, přejte si to, snad to dopadne. Žádný velký sliby, ale příslib občas někdy stačí. Tak, jsme na konci, je 17.56, rád bych řekl, že mě hřeje ten pocit, že můžeme jít domů, ale to ještě úplně ne, přesto jsme vlastně takový nadšený, protože jsme potřebovali do 6 stihnout, protože nás čeká natáčení vidcastu, který vy uvidíte v pondělí, dorazí Petr, my se tudíž nesmíme dlouho zdržovat, ale to vás
v pátek nebo někonce někdy později, kdy nás sledujete, trápit nemusí a můžete na nás myslet, protože možná i my si během následujících 3 dní dopřejeme trošku pohov. Ale to neznamená, že by se na webu nic nebylo. Tam samozřejmě něco bylo. Třeba tohle tam bylo. Tam třeba tohle bude, nebo nějaký další věci. Užijte si prodloužený víkend, uvidíme se zase v pondělí, právě u novinek a vidcastu zmiňovanýho a do té doby prostě odpočívejte. My taky budeme možná odpočívat. Já mám před svatbou a my jedeme zase na nějakou návštěvu do Plzně, takže to bude moc dobrý. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.